stavby na místě dnešního kostela svatého Vojtěcha je možné doložit již roku 1186, kdy český kníže Bedřich provdal v Ústí nad Labem svou dceru za syna míšeňského markraběte Oty. Tato církevní stavba měla v polovině 13. století podobu hradu z kostela. První písemná zpráva, která se týká přímo kostela svatého Vojtěcha, pochází z roku 1342. V průběhu 15. století se začíná kostel svatého Vojtěcha v pramenech označovat jako český a na konci tohoto století je v kostele prokázáno přijímání pod obojím způsobem. V roce 1617 po dohodě s králem uvedl ústecký primas, protireformátor Jan Arnošt Šesr k kostelu svatého Vojtěcha dominikánské mnichy. Až do konce 17. století si kostelní stavba zachovala svou gotickou podobu. Nároky řádu však tato stavba plně neuspokojovala a tak začali uvažovat o přestavbě. Současný kostel byl vybudován v letech 1704 až v letech 1734, kdy došlo ke komplexní přestavbě. Na stavbě se zásadním způsobem podílel významný litoměřický barokní ostavitel Octavio Broggio. Tato výrazná přestavba byla v dějinách kostela poslední a současný stav tak odpovídá barokní podobě. Po dlouhá desetiletí zůstal ucelený barokní architektonický komplex v klidu. Teprve v polovině 19. století, kolem roku 1840, byl klášter dominikánů dotčen radikálnější přestavbou v souvislosti s rušením městských hradeb a bran. Byla ponechána jen část jižní obvodové zdi, která dříve nahrazovala městskou hradbu. Koncem 19. století bylo přestavěno zadní kolmé patrové křídlo s valbovou střechou. V letech 1928 až 1930 pak došlo k opravě vnějšku a vnitřku kostela. V roce 1967, v době komunistického režimu, kdy skončilo pro kostel smutné období, ve kterém byl ve zcela dezolátním stavu využíván pouze jako sklad pneumatik, přikročila památková hoď okresního stavebního podniku v Ústí nad Labem k opravě barokní architektury, která si vyžádala více než 6 milionů korun. Vrcholem adaptace kostela bylo pořízení nových varhan speciálně pro tento prostor navržených profesorem doktorem Reinbergem a profesorem Hronem a vyrobených v národním podniku Varhany v Krnově. Po této úpravě se klášter stal sídlem krajského střediska státní památkové péče a ochrany přírody.